létající bahno řev motorů a auta na hranici fyzikálních zákonů. To jsou pístovské mokřady. Poprvé na jaře pro diváky A poprvé jako dvoudenní závody. už tento pátek 25. A tuto sobotu 26. března. Největší bombou letošních mokřadů bude tenhle Monster Truck. Na tohle obří monstrum se ale nebudete jen dívat, budete se v něm moci i projet. Svezeme vás i v atraktivním expedičním teréňáku a nově i v závodním speciálu pro mistrovství České republiky. Jedno auto vám znovu i půjčíme. Pro dámy máme připravený ženský trial. Vyhrát můžete barevnou tiskárnu. Malí offroadáci se vyřádí na dětských čtyřkolkách, trampolíně, konících nebo v bagříku. V pátek ve 4 a v sobotu v 1 si to rozdáme s Tatrou 815. V sobotu ve 4 se pak pokusíme pokořit největší tůň na pístovských mokřadech při soutěži Jožin z bažin. Přijďte prožít tenhle pátek a sobotu opravdu nabušený offroad víkend. Rozhodně nebudete litovat. I gave my life away, my heart away.